Tak to jsem teda posral. Čau lidi, já vás vítám u systém šoku. A to tam nemuselo vyskočit, ale nevadí. Je to remaster původní hry, tak se pojďte podívat se mnou na kousek z toho, jak to vůbec vypadá. Původní hra byla dost úspěšná v těch letech, víc vám o tom neřeknu, sám ji neznám, znám ji jen tak lehce z videí. A za mikrofonem Maser.cz Ale Jezdec 12. Je to horor? A nebo to horor není? Horor to je vždycky, když je tma. Asi tak bych to... Takže se probouzíme a jdeme zjistit, co se vůbec stalo. Nahoře vpravo vidíte zdraví, pak tam máte energii, scanner. Botting, takže nahráváme nějaký asi data. Mám to nastavený na subjekt, to jsem já. Neutrální implantáty. Mám to nastavený na 800x600, myslím. Protože nemám grafiku zatím, která to podporuje. A abyste z toho vůbec něco trošku měli. Teď jsem sebral lékárničku jakoby. Co je to tady? Tady není nic. Ale. Takový panel. Patro, dobře. Tak. Dojdeme si sem. A jestli se vyberem bio oko a komunikátor a takový ty věci. A první zbraň, kterou se budeme bránit. Tak, tady máme to bioko, nebo bioskanner, navigace, no, dobře. Tím se nám zvostří všechno a můžete vidět, že máme sever, východ, záchod a tak dál. Něco jako kompas a systémový analyzer, bla bla bla. Moc vám toho ukazovat nebudu, abyste si to mohli zahrát. Hra je vlastně na Steamu, je to demo, jak jsem myslím říkal. Tady máme baterii, to je ta energie tady vpravo nahoře, nevím jestli mám zapnutý ukazatel. Těch 22%, abyste věděli přesně. Tady máme stop něco blablabla, nevidím na to, vy na to asi taky nevidíte, ale tady je booster, aby jsme byli rychlejší a tak dále. Tak, a si vezmeme trubku, levý můžu útočit, no a ještě si vezmeme klíč, a tady je komunikátor. Nechám dokecat. Snad mě nezabije robot. Au. Tak, tady máme sodu. To je k pití nebo něco takového. A tyhle roboti utekli z... Počkat, jak on se jmenoval? Doktor Vo, myslím, že se jmenuje. Když se dostanu. Tady je další. Na něj zaútočím, ještě mám... Ne, jsem si splet tlačítko. Au, potřebuji více prostoru, kámo. Pojď za mnou. Tak, pojď. No tak, já tě mám mlátit, ne ty mě. Byla by to ostuda. A je po něm. Tak, dobrý. Ej, máme nohu? Máš nohu? Předtím, když jsem to zkoušel hrát, lidská noha. Tak někdo ztratil nohu, tak já budu muset najít člověka, nebo spíš mrtvolu, která nemá nohu.
Dá se to kombinovat dohromady? Jo, dá. Tabem, jinak se dostanete do inventáře, abych nezapomněl. A to je tak zatím vše, co vám můžu sdělit. Tady by měl být ještě jeden robot, já vím, že bych neměl spamovat. Spoilerovat teda. A? Jsem teď něco asi naštval. Nic není, nic není. Taky nic není, jsem se asi nedostanu. Můžu si vzít nohu a mlátit s ní? Ne. A analyzovat ji nějak? Taky ne. Potřeboval bych kód a ten nevím, abych se dostal pak za tyhle dveře. Ale to je jedno, já jsem vám chtěl ukázat akorát kousek. Tamhle je mrcha kamera. Stejně se jich bojím. Servisní bot. Servisní robot. Tak, máme tady ještě něco. Co to bylo? Hele, tady je další čučka. Možná, že z ní něco vypadne. A možná taky z ní nevypadne nic. Nemá nic. Sebrat ji nemůžu. Nevadí. Tak. Tady taky nic. Dobře, budeme pokračovat dále, jak jsem měl v plánu. A i projdem vratama. Ale. Pravým otvíráte dveře. Ale tohle jsem si nevšiml. Jo. Aha. A tady jsem nebyl. Tady někde asi získám kód, ne? Je tady něco někde? Lékárna? Ne. A? Tak co pak tady máme? Co to je? Papír? Prázdná plechovka nebo baterie. Trošku rychlým. Shiftem se běhá, kontrolem se můžete skrčit, mezerníkem skáčete. Ještě abych nezapomněl. A tady máme. Co pak to asi je? Je. Třeba. Tak to jsem teda posral. Dobrá, a tady máme něco jako že doplňovací stanici. Na energii. Tak. No. Můžu jít tudy, anebo můžu jít tam tudy. Hra má spoustu chyb, jak můžete vidět dole vpravo, je to předběžná alfa. Jestli to říkám správně. Já bych řekl, že asi jo, ale to nevá. Co pak tady nemáme něco? Tady bych měl potřeboval nějaký klíč. Tididit, nemáš. A co jaký kód? Tak dáme. Takhle jeden. Dva. Tři. Čtyři, pět. No, nevím. Možná, že to zjistím. Hardware. Kyber. Nic tady nemám. E-mail. Jeden. Ale jak ho otevřu? Třeba bych tomu nejspíš počítač. Halí, belí, koně, zemí. Nevím, nevadí. Tak. Mě by zajímalo, kam dám tu nohu. Možná by tě chtěl, můžu jakože. Čekaj, má nohu, nemá nohu, má nohu. Griefbein. Kde jsem to nebyla. Já jsem určitě něco zapomněl. Dobrá.
Takže to by bylo z tohohle toho dema úplně všechno. Jestli se vám to líbilo, nebo líbí tato hra a chcete se dostat dál, já vám dál ukazovat nic nebudu. Měl jsem to v plánu, anebo taky možná, že ne. Pokud chcete tuto hru podpořit, můžete na Kickstarter, nebo ve Steamu to máte taky napsány. A to je zatím všechno. Takže čau lidi.